vám popřát požehnanou sobotu a musím se podělit o zážitek, který jsem prožil právě při této písni. Když šla Peťka s malým Míšou a ona začala dirigovat. Já jsem to viděl, jak nás to dirigoval, tak to jsou prostě geny tohleto. To se nejlepše. Peťka vede zborový zpěv, takže už víme, že to bude v budoucnu třeba takových 15 let. Jo. Možná i dřív, někdy ti umělci byli ještě rychlejší. Tak to mě opět fascinovalo. Uvažoval jsem, čím jako sbor žijeme poslední dny. A víceméně už to Hanka vystihla v úvodní modlitbě před sobotní školou, když mluvila o takových dvou protikladných emocích a událostech, o ztrátách, o radosti. A i dneska vlastně se budeme připomínat sestru Podsedníkovou, potom ve čtvrtek se budeme loučit taky se sestrou Jiříkovskou a mezi tím svatba. Je to plné emocí těchto několik dnů, pro někoho radostnějších, pro někoho smutnějších. A když o těch smutnějších budeme mít možnost ještě mluvit a poslouchat odpoledne a v týdnu, rozhodl jsem se, že bych toto kázání věnoval té radostné události, svatbě. Rozhodně nechci suplovat zítřejší zamyšlení při obřadu. Předpokládám, že to nebude o svatbě jako takové. Ale stejně bych vás tak nějak pozvat k uvažování o svatbě. Ať se můžeme trošku naladit na ten zítřek. Jenom tak mimochodem, do zítra přijde na svatbu? Jo, pár nás tam bude. Tak se tam vidíme. To jsem rád. Já jsem totiž včera potkal Marky Mitru a říkala mi, máš se na co těšit. Takže já se tak těším, jo. Ještě nám se musel zrušit kongres, kvůli kterému jakoby ta svatba pro mě byla taková nutná vstupka, než půjdu na ten kongres, kde jsou všem ty povinnosti. A teďka ten kongres jakoby odpadl, tak si můžu tu svatbu se všem všude užít a můžu tam být až do konce. Mám z toho radost. Chci nás ale pozvat k uvažování o svatbě, která přesahuje náš sbor, naše město, naši zemi jako republiku a nakonec i naši zemi jako takovou. Protože v Bibli čteme, že Ježíš taky chystá svatbu, nebo možná jeho otec jako rodič. A rozhodně, pokud ta zítřejší bude stát za to, tak ta vesmírná, předpokládám, že trochu ještě to potáhne dál. A bude to ještě lepší. Ale všiml jsem si, když jsem uvažoval na téma svatby, že i Pán Ježíš, Bůh, řeší nějaké problémy ohledně svatby. Když jste připravovali svatbu, řešili jste nějaké problémy, Eliško? Nebylo jim moc, že? Dobrý se zeptal Katky, Jirky, nebo Ellen a Jendy. Skoro až jsem si říkal, když vždycky slyším o těch problémech, jestli ta svatba stojí za to. No. Ale že tolik problémů a potom to je zase hned rychle pryč. Ale očividně to stojí za to a proto to bude stát za to. Ale i Pán Bůh řeší problémy ohledně organizace své svatby. Já jsem vybral dva, o které bych se chtěl s vámi podělit. Jsou z velmi známých podobenství, takových příběhů, které vypráví Ježíš. První je v Lukášově evangeliu, 14. kapitole. Lukášovo evangelium, 14. kapitola. A tam budeme číst o problémech, které provázejí chystanou svatbu. Od 16. do 24. verše Lukáš 14, 16 až 24. Ježíš mu řekl, jeden člověk pořádal velikou večeři a pozval mnohé. A v hodinu večeře poslal svého otroka říci pozvaným, pojďte, protože vše už je připraveno. I začali se všichni stejně vymlouvat. První mu řekl, koupil jsem pole a musím se na něj podívat. Prosím tě, přijmi mou omluvu. A druhý řekl, koupil jsem 5 párů volů a jdu je vyzkoušet. Prosím tě, přijmi mou omluvu. A další řekl,
Oženil jsem se a proto nemohu přijít. Když otrok přišel, oznámil to svému pánu. Tu se hospodář rozněval a svému otroku řekl, vyjď rychle na náměstí a do ulic města a přiveď sem chudé, zmrzačené, slepé a chromé. A otrok řekl, pane, stalo se, co jsi přikázal a ještě je místo. A pán řekl otroku, vyjdi na cesty a k ohradám a přinuť je vejít, aby se můj dům naplnil, neboť vám pravím, že nikdo z těch mužů, kteří jsou pozváni, neokusí mé svadobní večer. Tento problém, který řeší organizátor nebeské svatby, je trochu jiný, než jsme zakusili v přípravách na tuto svatbu, protože jemu se stalo něco nečekaného. Organizuje velkou událost a nikdo nechce přijít. A akce bez hostů, to není úplně ono. Tady jsme řešili opačný problém, že místa bylo málo. Pozvaných by mohlo být mnohem víc. Muselo se těžce vybírat, kdo na tu hostinu by mohl jít, protože sál je navkovací. Já jsem byl pozvaný, pak jsem to odřekl, teď jsem dokonce zjistil, že asi můžu, takže zase jako tam půjdu na tu hostinu. Byl jsem z toho strašně jako překvapený, že tam můžu nakonec být. A tady místa je dost. A nikdo nechce přijít. Jak byste se cítili, kdybyste pořádali svatbu a nikdo nechtěl přijít? Koho znáte, jo? Vaši přátelé, řeknete, pojďte, budu se s vámi radovat. A oni vám řeknou, promiň, ale mám jiné problémy, jiné starosti, jiné radosti. Svatba je sice jenom párkrát do roka, ale nemůžeme přijít. Místa je mnoho, mnoho je pozvaných, ale jen málo jich přijímá. Chtěl jsem se podívat na ty důvody, protože jsou někdy jako dobré důvody, proč nepřijít na svatbu. Třeba, že nechcete, aby ti dva se vzali, nesouhlasíte s tím, tak třeba nechcete čeřit vodu, tak nebudete na to svatbu, prostě s tím nesouhlasíte, projevíte nesouhlas. To bych ještě pochopil, ale když jsem četl, co vlastně tito lidé řekli za důvody, tak to zaujalo. První důvod bylo co? Pole, že? Nějaký ten člověk si koupil pole, pozemek. A zrovna v ten den potřeboval se na něho podívat. Se po něm projít. A pak i zase domů. Místo svatby. Koupil si nemovitost. Dobře zainvestoval, možná věděl, že to za chvilku bude žhavý pozemek, kde se má něco stavět. Vydělal, možná chtěl stavět sám nějaký objekt, ať už komerční nebo obytný, možná měl s danou lokalitou bezvadný podnikatelský záměr. Každopádně to pole bylo víc než přátelství s těmi, kteří organizují slavnost. Takže pokud jste koupili pole, a půjdete se zítra projít po něm, zkuste to odložit na pondělí. Přijít na svatbu. Druhý, ten nemohl přijít kvůli čemu? Koupil hospodářská zvířata. Koupil 5 volů, že konkrétně? 5 párů. Ano, 5 párů volů. Správně. Nevím, kolik je to v přepočtu na koně. Taky 10. Nebo kilowaty. Každopádně to chtěl projet. A pořádně vyzkoušet, co to dá. Těch 5 párů, protože to byla jako nejnovější značka. Chtěl se poprvit kamarádům, možná vyzkoušet v praktickém záběru. Možná na poli svého kamaráda, jo? Každopádně si pořídil nějakou věc, kterou chtěl, a která zaujala jeho pozornost tolik, že na svatbu není čas. Já už se raduju. Mám svoje voly. Mám svoje koně. Mám svůj majetek. To je druhý důvod. A třetí byl jaký?
On se oženil, že? Není to paradox, že někdo nemůže přijít na svatební hostinu večeři, protože se ožení? Jakoby jedna svatba konkurovala té druhé. To se taky může stát. Možná by to žena nedovolila. Možná se oženil a žena mu to nedovolila. Může taky být. Ale chtěl přiznat Bladu. Nemůžu přijít na tvou svatbu, protože jsem měl teď svou vlastní. Chci si užívat život s člověkem, který je pro mě důležitější než ty. Nemám čas. Takže pole, nějaká nemovitost, pět párů volů, nějaký majetek, potom svatba, vztahy, člověk. A Matouš ještě dodává, že odešli za obchodem, některý z nich odešel za obchodem, vydělává těžké peníze. Jak byste se cítili jako pořadatelé, kdyby zítra nikdo nepřišel? To by bylo samé. Já tam budu, ale teď bych se taky trapnil. A říkal bych si, to jako nikomu na to nezáleží. Vždyť to stojí za to. Ale jak to může stát za to bez lidí? Bez hostů? Ano, nakonec to všechno dopadne dobře, my víme, že jsou pozváni další neplánovaní hosté, ale představte si ty problémy. Kdybychom tam potom pobíhali po Loučné a zvali kolem toho, si pojďte na svatbu, ať tam někdo aspoň je. Ať tam nejsme sami, co by bylo zajímavé, že? Tak to je první problém, který řeší pořadatel svatební hostiny. Druhý problém je, řekněme, více ženskou doménou, co se týká svadby. A ten se týká dress code a barev svatby. Já jsem doteďka pořádně nevěděl, že svatba má nějaké své oficiální barvy. Já jsem to zjistil na vašem webu, že bych se měl sladit nějakých barev. Nevím, jestli teda, když přijdu v jiných, tak jestli to bude velké faux pas. Ale zjistil jsem, že aspoň ten můj motýlek sedí do té vínové, takže to je dobré. Jinak je to vínová, bílá a pudrově růžová. To je dobré. Takže... Tam je trochu dilema, ale... Ano. Doporučuji ještě navštívit předem tento web, je moc pěkný. A já jsem i v týdnu byl... svědkem takového dilematu, kdy mi říká jedna osoba, že nemá co na sebe. Že vlastně neví, co si nám vzít, potom jako, jsme to jako řešili, jako co jo, co ne a tak. A musím si říkat jako tolik šatu, že jo, nemá co na sebe. A já jsem rád, že mám co na sebe. Každopádně i ta nebeská svatba řeší co na sebe. Věděli jste to? Řeší co na sebe. Je to v Matouši 22. kapitole, tam vás chci taky pozvat, do Matouše 22. kapitoly. Kdybychom četli ten příběh trošku od začátku, tak vlastně zjistíme, že se tam hovoří o stejném, o podobném příběhu jako v Lukášovi. Matouš 22. 8 až 14. Jo, už jsou pozvání teda ti lidé na to svatební hostinu, oni odmítnou předtím ti pozvání, je tam trošku jinak napsané, ale 8 až 14, potom řekl svým otrokům, svatba je sice připravena, ale pozvání nebyli hodní, jděte tedy na křižovatky cest a každého, koho naleznete, pozvěte na svatební hostinu. I vyšli ti otroci na cesty a zhromáželi všechny, které nalezli, zlé i dobré. A svatební síň se naplnila stolovníky, takže nakonec super. Když král vstoupil, aby se na stolovníky podíval, spatřil tam člověka, který na sobě neměl svatební šat. A jejda. I řekl mu příteli, jak jsi sem vešel bez svatebního roucha. A on o něm měl. Tehdy řekl král služebníkům, svažte mu nohy a ruce a vyhoďte ho do nejzazší temnoty, tam bude pláč a skřípění zubů, neboť je mnoho pozvaných, ale málo vybraných.
úvodu je řečeno, že byli pozvaní lidé, ale nebyli to hodní. Jak se to stane, že nejste hodní toho přijít na svatbu? Nebyli dost dobří, nebyli dost bohatí, nebyli dost známí. Přesně tak. Jediné kritérium bylo, že nebyli hodní, protože nepřijali pozvání. Takže svatební hostina v nebi je otevřená všem, kdo přijmou. Ti jsou toho hodní. A potom čteme, že pozvali teda ty z těch ulic a bylo řečeno, že pozval dobré i zlé. Což může někoho pohoršit? Zlé i dobré. Dobré i zlé. Jak to, že to může být zlý i dobrý, když přece svatební hostina to není jen tak pro někoho? Jenže jedinou podmínkou bylo, aby mohl přijít na svatbu ten, kdo chce. Ať už zlý, anebo dobrý. Chceš přijít na svatbu? Zajímá tě? Přijímáš to pozvání? Ale pak zjišťujeme, že na svatbě byl ještě jeden zvláštní člověk, úplně jako by se vymýkal té kategorii, který sice pozvání přijal, ale i přesto nebyl hoden. Což je divné, protože jsme si řekli, že jediná podmínka bylo přijmout to pozvání. On ho přijal a stejně nebyl hoden. Takže tam je ještě asi pod čarou nějaká taková notická, kde je řečeno, co musíte mít sebou. On měl nevhodné šaty. On se nevhodně oblek. Co myslíte? Jaký to je oděv, ten se tam nehodí? Jaká je to barva? Jaká je barva vůbec té nebeské svatby? Jaký střih? Co tam bylo tak špatné na těch šatech, že kvůli těm šatům ho vzali a vyhodili ven? Věřím, že tady analogie z naší svatbou zítra končí, protože každé přirodání má své meze, takže věřím, že když přijdete i v jiné barvě, nesvážu vám nohy a ruce a nevyhodí vás ven. Věřím tomu. Nicméně, v této svatbě je tak málo kritérií, že když toto není splněno, tak nejde na tím mávnout rukou. Roucho musí být svatební, jinak to nemůžeš mít. Jak se to tedy stalo, že tento člověk nebyl hodně oblečen? Prozradím vám tajemství. On neprošel nebeským svatebním salonem. Nebeský svatební salon, to je takové zvláštní místo, kde vám dají správné šaty. A píše se o něm, takový vhled do něho můžeme najít, v Zachariáši 3. kapitole. Zachariáš 3. kapitola, mě to zaujalo, že tam se píše o svatebním salonu. Samozřejmě nadneseno pro účely toho dokázání a téma svatby. Ale tam zjišťujeme, že Pán Bůh někoho oblíká. Zachariáš 3. kapitola, budu číst od 1. verše. Potom mi ukázal velekněze Jošu, stojícího před Hospodinovým andělem, a Satan stál po jeho pravici, aby ho obžaloval. Hospodin řekl Satanovi, ať tě napomene Hospodin, Satane, ať tě napomene Hospodin, který vyvolil Jeruzalém. Což to není poleno zachráněno z ohně? Jošua byl oblečen do špinavých šatů, když stál před andělem. Ten promluvil a řekl těm, kteří stáli před ním. Sundejte z něj ty špinavé šaty. A jemu řekl, pohleď, odňal jsem od tebe tvou vinu a obléknu tě do slavnostních šatů. A řekl, ať mu vloží na hlavu čistý turban. Vložili mu na hlavu čistý turban a oblékli mu šaty, zatímco anděl Hospodinův stál. Potom Hospodinův anděl napomenul Jošu, toto praví Hospodin zástupu, jestliže budeš chodit po mých cestách a zachovávat můj řád, také ty budeš obhajovat můj dům a střežit má nádvoří a dovolím ti přicházet mezi ty, kteří zde stojí. Tady se dostáváme do nebeského svatebního salonu.
připravá před svatbou, je potřeba vyzkoušet šaty. A můžeme vidět, jak probíhá oblékání svatebních hostů. Zajímavé je, že tam je taky Satan. A nakonec to je přece logické, protože pokud někomu vadí, že by se měli lidé dostat na svatbu, tak je to on. On je ten hlavní, kdo nechce, aby kdokoliv na té hostině byl. A tak dává i důvody, proč tam nejde, když se mu to nepodaří, nakonec se stejně někdo najde, tak ho před Bohem obžalovává, že není dost dobrý. Je špatný. Ale my začetli v tom podobenství, že pozval zlé i dobré. Takže nakonec neuspěje. Všimněme si, že nejdříve byly sejmuty ty staré šaty, ty nevhodné. To jsou ty, ve kterých tam byl ten člověk na té svatbě a kterým se král tak podivuje, jak se tady dostal v takových hadrech. Špinavé šaty, hadry jsou sundány a až pak mu byly oblečeny ty nové, což je docela logické. Protože přece nikdo si nebude dávat čisté, nové svatební šaty na staré, propocené, špinavé, pracovní, nepoužitelné. Jenže otázka zní, jsi ochotný vzdát se svých šatů? Svého starého života? Šaty dělají člověka, že se říká? Pán Bůh z tebe chce dát nového člověka, chce ti dát nové šaty. Jsi ochoten slézt toho starého? Nebo si myslíš, že ten tvůj oděv je dost dobrý na to, abys mohl na svatbu? Že to není tak špatné. Ten, kdo je hoden jít na svatbu, to je ten, kdo přijímá nový šat, nový život, který není jeho, ale od Boha. Bílý šat, který je Ježíšův dokonale čistý a bezhříšný život a jeho charakter. A on ti ho chce dát. Chce tě obléct. Má nahradit tvůj starý způsob života a přikryt tvou nahotu. Ale právě mnoho lidí se nechce takového života vzdát a proto raději pozvánku na hostinu odmítnou. Šli by, ale ve svém. Myslíš si, že mají lepší, hezčí šaty, ve kterých je více zábavy, můžou si ten život víc užít? Znáte takový ten pocit, když máte takové ty staré, dobré, roztrhané tepláky? Já mám jeden nahoře, když jsem přišel k naši, a on jsem říkal, ty máš ještě tyhle tepláky, ani vyprané nebyly. Protože to je škoda prát. Ale člověk se v nich cítí tak dobře při té práci. Máte ty své pohodlné, na míru ušité šaty? Nechce se ti toho vzdávat? Protože kdo ví, jak mi padne ten nový život? Vrátíme se zpátky do toho Matouše, kdy jsme byli před chvílí. Kde vidíme toho muže bez šatů, bez svatební šatů, má svoje. Víme, že to jsou hadry, nevypadá to nějak dobře. A otázka zní, jak se na tu svatbu dostal. A když ta otázka je položena, tak místo by odpověděl, tak o něm nemá co říct. A já jsem si říkal, jak je to možné, protože podle mě, když už přijdete na svatbu jako v něčem, co jako praští lidi do očí, jste tam vyloženě jak, se říká, pěst na oko, tak to musíte mít dobrý důvod. Podle mě musel mít připravené dost dobré argumenty pro to, co udělala. Protože jediný ze všech jiný. Co totiž takový, kteří přijímají pozvání, ale myslí si, že jejich šaty jsou dost dobré. Že si je sami dost vylepšili na to, aby mohli přijít. Přece k tomu byl důvod. Ale on neřekne ani slovo. Víte proč? Protože když uvidíte nebeského krále tváří v tvář, tak všechny vaše argumenty ztrácejí smysl. Cokoliv řeknete, vymyslíte si nějakou historku, nějaký důvod, tak už když to chcete říct, tak víte, že to je jako zbytečné. To hloupost. A
tak neřeknete vůbec nic. Znáte takové ty typy lidí, co se budou hádat do krve, i když ví, že nemají pravdu? Ano. Oni prostě nepřiznají. Nechtějí. Tady to tak nefunguje. Tady se s ním zase nikým už hádat nebude. I takový člověk o něm. Protože ví, že tady se nehádá s člověkem. Že tady je v Boží přítomnosti. S Pánem vesmíru se neargumentuje. Tam každý ví, na čem je. A jediná otázka zní, přijal jsi. Přijal jsi pozvání a přijal jsi moje roucho? Jestli ano, jsi vítaný. Pokud jde, je mi to. A pak víme, že je vyhozen ven a tady jsme si řekli, že to bude zítra jinak. Teda vyjádřili jsme víru. A teďka ještě něco krátce k té svatbě ze zjevení. Víte, jak vypadá nevěsta? Ve zjevení je přímo řečeno, pojď ukážu ti nevěstu beránku, jak jsem si říkal, že se na to podívám. Pojďte se se mnou podívat do zjevení 21. kapitoly. Zjevení 21. A tam budu číst 9. a 27. verš. V tom přišel jeden z těch sedmi andělů, kteří měli sedm misek plných sedmi posledních rán a promluvil se mnou slovy. Pojď, ukážu ti nevěstu, ženu beránku. Duchu mne odnesl na velikou a vysokou horu a ukázal mi svaté město Jeruzalém, jak se stupuje z nebe od Boha, mající Boží slávu. Jeho jas je podobný nejzácnějšímu kameni, jako kámen jaspis, čistý jako křišťál. Má velikou a vysokou hradbu, má 12 brán a na těch branách 12 andělů a napsaná jména, která jsou jmény 12 kmenů synů Izraele. Tři brány jsou na východ, tři brány na sever, tři brány na jih a tři brány na západ. A hradba toho města má 12 základních kamenů a na nich 12 jmén 12 beránkových apoštolů. Ten, který se mnou mluvil, měl jako měřidlo zlatou třtinu, aby změřil město, jeho brány i jeho hradbu. Město je rozloženo do čtverce, jeho délka je stejná jako šířka. Změřil město tou třtinou na 12 000 stádií. Jeho délka, šířka i výška jsou stejné. Změřil také jeho hradbu, 144 loktů podle lidské míry, která je také mírou andělskou. Stavivem jeho hradby je jaspis a město je z čistého zlata, podobné čistému sklu. Základy městské hradby jsou ozdobeny všelijakými drahými kameny. První základní kámen je jaspis, druhý safír, třetí chalcedon, čtvrtý smaragd, pátý sardonyx, šestý karneol, sedmý chryzolit, osmý beryl, devátý topaz, desátý chryzopras, jedenáctý hyacint, dvanáctý ametist. A 12 bran, 12 perel. Každá z těch bran byla z jedné perly. A náměstí města bylo čisté zlato jako průhledné sklo. Avšak svatyní jsem v něm neviděl, neboť jeho svatyní je Pán Bůh všemohoucí a beránek. A to město nepotřebuje slunce ani měsíc, aby mu svítili. Osářila ho Boží sláva a jeho lampou je beránek. A národy budou chodit v jeho světle a králové země do něho přinášejí svou slávu. Jeho brány nebudou nikdy ve dne uzavřeny a noci tam už nebude. A přinesou do něho slávu a čest národu. A nestoupí do něho nic nečistého, to budou ty šaty, ani ten, kdo činí ohavnost a lež, ale jen ti, kdo jsou zapsáni v Beránkově knize života. Úžasné město. Ale víte, co si říkám? Kdybych se zeptal jako Honzi, jestli by vyměnil Elišku za to město, za tu nevěstu, tak doufám, že vím, co řekne. Že z díky odmítne. A potom si říkám, proč je řečeno, že nevěsta Beránkova je město. Což pak Pán Bůh poslal svého syna, ale položil život za super kameny a co tam bylo všechno perly, že jo? Vůli tomu, to je to, co si chce vzít. To je to, proč trpěl.
Přesně tak. Nejde o město jako takové, o ten stavební materiál. Jestli to bude z cihel, vypálených, anebo zlatých. Je to o obyvatelích toho města, protože ti obyvatelé toho města, to jsou ti, na kterých mu záleží. To všechno ostatní, a je to čím dál tím hezčí, nemá takovou cenu jako oni. Obyvatelé, kteří v něm žijí. A proto je pro Boha tak vzácné. A tak krásné. Kteří to jsou lidé, chci přečíst poslední text Zjevení 7. kapitoly. Vy ten text znáte, ale chci ho připomenout. Ať vidíme, že ty svadebčany a tu nevěstu zároveň. Říkám si vlastně svadebčané, to budou spíš ti obyvatelé jiných světů, že jo? Protože je to komplikované. 7. kapitola Zjevení 9. 10. verš a potom 13. až 17. Potom jsem uviděl a hle veliký zástup, který nikdo nemohl spočítat, ze všech národů, kmenů, jazyků a z každého lidu, jak stojí před trůnem a před beránkem, oblečení, co? Bílá roucha. Bílá roucha. Palmové ratolesti v rukou a volají velkým hlasem, záchrana náleží našemu Bohu, tomu, který sedí na trůnu a beránkovi. 13 až 17. Jeden z těch starších nám nepromluvil, kdo jsou a odkud přišli ti to, kteří jsou oblečeni v bílá roucha. Řekl jsem mu, můj pane, ty to víš. A on mi řekl, to jsou ti, kteří přicházejí z velikého soužení a svá roucha vyprali a vybílili v krvi beránkově. Proto jsou před božím trůnem a slouží mu v jeho svatyni dnem i nocí. A ten, který sedí na trůnu, nad nimi roztáhne svůj stan. Již nebudou hladovět ani žíznit, neublíží jim slunce ani jiný žár, neboť beránek, který je uprostřed trůnu, je bude pást a povede je k pramenům vod života. A Bůh jim setře každou slzu z očí. Přátelé, tohle je nebeská svatba. Tohle je pozvání. Místa je dost. Četli jsme, že tam jsou lidé ze všech národů, jazyku, různé rasy. To, co je spojuje, je to roucho. A důvod, proč tam jsou. A co ty, dostali si už pozvánku na svatební hostinu? A pokud ano, já věřím, že jsme ji dostali tady všichni. Je něco, co ti v životě brání toto pozvání přijmout? A radovat se? Byly to tři oblasti. Nemovitost, majetek a vztahy. Možná ten obchod ještě. A může to být cokoliv dalšího. Co v době Pána Ježíše neměli a dneska máme. Co ti brání? Přijít na svatbu. Přímo pozvání. Pokud si to pozvání náhodou ještě odmítl, nechceš zvážit, porovnat si, co vlastně odmítám. A každý z nás, kdo pozvání přijal a byl i v tom nebeském salonu, vyzvednout si své roucho, umíme každý den chodit v tom novém svatebním rouchu, zvykáme si na něj, abychom se potom už cítili pohodlně a dobře na té svatbě, abychom se nemuseli chtít převlíkat. Jsem slyšel taky do sebe převlíkat, že mu šaty úplně jako neto. Přijali jsme roucho Pána Ježíše Krista a nosíme ho každý den, i dneska. Jsi v něm dneska oblečený, nebo jsi tady ve svém vlastním? Rád se držíš toho svého starého života, anebo přijímáš nový? Moc se těším na svatbu, ať už zítra, anebo potom tu velkou. A velmi se těším, že s vámi všemi budu sedět u jednoho stolu. Tak snad nám dali jmenovky blízko u sebe. Amen.